Tématem ticho se zabývám intenzivně nějaké 2 roky. Na této výstavě vidět fragment z celé série. Pro mě je takové zásadní dílo 4 navazující obrazy. Na těch obrazech je jedna tatáž žena v různých emočních fázích. Také se tyto 4 obrazy dohromady jmenují fáze ženy. První fáze ženy, která je úplně vlevo, by měla představovat jakousi moudrost, klid, vyrovnanost. Druhá fáze ženy představuje něžnost, jemnost, možná i mateřství by se dalo říct. Třetí fáze ženy, tam to začíná být zajímavý, ta je bláznivá, je tam záznam jakési šílenosti vnitřní. A poslední, 4. fáze, tam je schovaná veškerá temnota, nitra, zlost, hněv. Takové to nejhorší, co si člověk dokáže představit. Dále na výstavě je obraz, kterému říkám Tajemství lesa, kde jsem vlastně malovala svoji dceru Zuzanku. A při té malbě mi vlastně došlo, že jsem to napůl i já, protože ten obraz vychází z mého dětství, kdy vlastně já jsem se celé dětství potýkala s tím, že jsem chodila kolem temných lesů sama a moje fantazie jela na plné obrátky. Takže je to vlastně takový to ticho, to tajemno toho lesa, co vlastně my nevidíme. Pšš.